Víte, čemu nerozumím v téhle oblasti? Kde? Zastupitel. Kde se tam do celého toho systému, který vlastně, pokud by to byl strategický investor, který by prostě zaplatil, nemuselo by to jít z veřejných peněz, investice do obnovy například infrastruktury a tak dále, ale bylo by to z těch soukromých peněz a byl by tam potom samozřejmě inkasovaný nějaký zisk. Kde se tam vsunulo to, že není v rukou samospráv rozhodování o tom, jak poroste cena vody, tedy stočného a vodného? Dobře položená otázka s jedním malým detailem, který upřesním. Dneska je to tak, že zahraniční koncern si těma smlouvama zajistil právo inkasovat ziskovou marži. Legislativa říká, že ten, kdo financuje, ten, kdo provozuje, to znamená zajišťuje provoz, prodej vody a odvodení vody, ten má právo tu ziskovou marži inkasovat. Ta zisková marže říkají, že je regulovaná, ona částečně regulovaná je, ale potom je tam druhý subjekt a to je ten, kdo vlastní tu infrastrukturu. A ten žádnou ziskovou marži legislativně ochráněn není. A jestliže jsem umožnil tomu, kdo má v ruce peněžní toky, nastavovat ziskovou marži, kterou mu částečně korigují, a tomu druhému, který všechno financuje, žádnou ziskovou marži nedám, a mezi nimi je vztah, který říká, že dostane ten nájemce jenom hodnotu odpisu plus nějaký bonus na pokrytí nákladu, tak je jasné, že ten, kdo ty peníze, u koho ty peníze končí od těch lidí, už je dál neposune do té infrastruktury. Takže problém je v tom, jak je koncipován celý ten provozní model. On je koncipován tak, že peníze nebo zisky mají právo inkasovat ty subjekty, které provozují. No, no dobře, ale to se vracíme k té otázce. V jaký moment se stalo, že samosprávy ztratily právo nebo možnost rozhodovat o tom, jak vysoká bude cena vody v katastru toho města? Podpisem té provozní smlouvy? To znamená, že sami zastupitelé řekli, my ztrácíme jaksi vliv na to, jak bude vysoká cena vody. Oni souhlasili s tím, že provozovat bude soukromník, který jim předloží nějakou kalkulaci a řekne jim, my máme zisk takový a takový, jestli chcete cokoliv výš, tak my vám to samozřejmě zaplatíme, my vám to dáme v tom nájmu, ale započítají to lidem do ceny vody. A ti zastupitelé teď jsou v takovém presu. Lidem bych rád dal méně, aby byl znovu zvolen. Potřebuju do várny více peněz, ale na zisk toho koncernu o tom oni nerozhodují. To znamená, koncern si řekne, chci 40% a ten zastupitel nemá páku, aby řekl, dostaneš 5%. To znamená, že politici, zastupitelé teď nemají žádný vliv na to, jak bude vysoká cena vody. Odpovědi v podstatě nemají. Já jsem na tohleto téma se ptal vedení například vodárny, těch okresních vodárny několika, oni říkají, my můžeme maximálně říct, že chceme větší nájem nebo menší nájem, ale o tom, jaký zisk si do toho započítá koncern, my nerozhodujeme, je to dané smlouvou. A smlouva a zisk je regulován a oni se touhletou z toho jak kdyby vyvinují, jo? Ale je to samozřejmě absurdní, je to alibismus, protože v okamžiku, kdy někdo předložil ty smlouvy, tak samozřejmě, že tam byla diskuze o ziskové marži. A ziskovou marži prostě v tuto chvíli ti politici nejsou schopni ovlivnit těm subjektům. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč s ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.